skladištní haly z vlnitého plechu, třídírna odpadu, náletové dřeviny, hromady starých pneumatik. Tak ještě nedávno vypadalo území na kraji jižního města, v docházkové vzdálenosti od sídliště, několika škol a školek, hromadné dopravy a také na dohled od přírodní památky Milíčovský les a rybníky. Dnes na tomto území vzniká bytový projekt Milíčovský háj. Našli se tady lednice, starý motory z aut a ležení různých bezdomovců a podobně, kteří se tady často museli uklízet. Určitě by se sem člověk bál jako pustit děti a možná jako dospělej měl odvahu to projít s větším psem, ale jinak to nebylo nic, kam by člověk jako vyrazil za nějakou rekreaci nebo hezkým zážitkem. V lokalitě je plánováno celkem 750 nových bytů. Kromě nich se tu ovšem staví také potřebná parkovací místa, z nich jsou téměř 30 určeny obyvatelům z blízkého sídliště, nebo připojení na oblíbenou cyklostezku a naučná stezka. Tady vznikla poměrně příjemná lokalita, prostupná pro de facto všechny z jižního města, kteří míří směrem k Milíčovskému vrchu na cyklostezky nebo do přírody. Propojený je to jednak mezi domama, ale vznikne tady v poslední etapě i park poměrně široký, rozsáhlý, který může sám o sobě fungovat jako rekreační lokalita. Lokalita poblíž Milíčovského lesa byla v územním plánu odedávna zanesena jako oblast určená pro bytovou výstavbu. Dříve se zvažovalo pokračování výstavby jižního města. Pak se celá oblast postupně proměnila ve znehodnocené území. Dnes se vrací ke svému původnímu účelu. Vzniká tu klidné rezidenční bydlení. Teď se nám tady bydlí krásně. Je tady opravdu pěkně, je tu klid. To je to, co jsme si představovali. Než se na místě vůbec mohlo začít stavět, musela oblast projít důkladnou revitalizací. Bylo odsud odvezeno například 979 tun odpadu, 10 tun pneumatik, ekologicky jsme zlikvidovali azbest ze 4 budov, recyklovali jsme 70 221 tun betonu a 4 061 tun živice. Cenné území, jako je oblast Milíčova, si samozřejmě žádá v případě výstavby mimořádně citlivý přístup. Jednou z otázek, které je nutné řešit, je šetrné zacházení s chráněnými druhy živočichů. V tomto konkrétním případě se jedná například o obojživelníky, skokana skřehotavého a ropuchu obecnou. Každá stavba zkomplikuje těm volně žijícím organismům život, ale na to pamatuje zákon o ochraně přírody, paragraf 67 povinností investorů, kde se vyjmenovává, co všechno je investor povinen udělat, aby tu biotu nějakým způsobem ochránil. A Skanska to tady kompenzovala tím, že vytvořila vníčky, upravila ten vodní tok a tím pádem vytvořila nová stanoviště pro další organismy. Dalším tématem, které je nutné mít neustále na zřeteli, jsou podzemní vody a jejich ochrana. Stavba projektu Milíčovský háj probíhá po etapách už téměř 7 let. Proto se množství a kvalita podzemních vod sleduje průběžně, a to formou průzkumných vrtů prováděných externí firmou. Hydrologický monitoring provádíme od roku 2008, což je 7 let. A provádíme ho pravidelně ve čtvrtletních intervalech. Výsledek toho monitoringu je, že hladiny podzemních vody se neměnějí, respektive oni kolísají v závislosti na srážkách, nicméně v průměru zůstávají stejný. Celý komplex se navíc může pochlubit unikátním systémem zacházení s dešťovou vodou. Prvním cílem bylo zaústit maximum možných dešťových vod do pramenné oblasti Milíčovského potoka. To bylo řešeno vybudováním nebo obnovením původního rybníčku. A druhým cílem bylo potenciálně znečištěné dešťové vody z komunikací areálu odvést přes retenční nádrž mimo území areálu. Myslím, že zvolené technické řešení vede k efektivnímu nakládání s dešťovými vodami, což prokázaly i měření hladiny podzemní vody, které se od výstavby v areálu realizují. Stavba podobného rozsahu se samozřejmě nemůže obejít bez posouzení vlivu na životní prostředí EIA. Bytový komplex Milíčovský háj ho získal v roce 2008. Přísná ekologická opatření se na stavbě samozřejmě dodržují i nadále. Dokončení projektu se předpokládá na začátku roku 2016.